Takže ahoj, s kým tu dneska jsem? Ahoj, já jsem Kuba. Ahoj, Vary. Tak co kluci, jak se vám dneska líbilo to dnešní představení? Jo. A které popřípadně je to, které se vám líbilo nejvíc? Jo, bylo to super, že? My jsme dělali zrovna loutkové divadlo, nachystali jsme si tu rekvizity, loutky, hlavní roli hrál Krištůfek a bylo to všechno super, ale za mě asi se mi nejvíc líbilo tančení s holkama, protože to bylo dobré, jak se všichni zapojili do toho a bylo fakt vidět na nich, že to dělají rádi. Co ty, Oli? Co se ti nejvíc líbilo? Bylo to loutkové divadlo. Co jsme dělali my, jo? No, to bylo taky super, že? Bylo. No, tak to máte dobrá, no. A jaká byla cesta tady do knihovny? Co, Oli? Přijeli jste autobusem? My jsme přijeli autobusem jenom do Valmezu a jinak jsme šli pěsky. Jo. Máte dobré, aspoň máte nějaký pohyb, že jo? Super. Tak, Ugaři, řekli jsme si, co jste vlastně dneska dělali, jak se vám to líbilo a jak byste to dneska zhodnotili, ten dnešek, jak jste si to užili? No, skvělá otázka. Já myslím, že Oli super, ne? Dneska super, ještě teď dáme nějakou svačinku a pak se už pojede domů. Jenom si teď do divadla. Do divadla, super. A já myslím, že zase se někdy potkáme, ne? Že to bude super, zase si to spolu užijeme a někdy se ještě potkáme. Tak dobře, tak já vám děkuju, vaši.